extra chmelená. No a k něj jsem vybral kachnu. Tak jako prvé si připravíme salát z feniku a jablka. Tuto část feniklu určitě nevyhazujeme, protože budeme používat tyto krásné výhonky na ozdobu. Budeme se snažit krájet na čo nejtenší kousky. No a můžeme si rovno připravit i rozvar, kde budeme potřebovat vinný ocet, trochu obyčejné vody, tak jednu velkou lyžicu medu. Rozvar zamícháme a přivedeme k varu. Dáme tam trošku pepře, soli. Správný rozvar se pozná tak, že když ho začnete ochutnávat právě, tak to vám musí trošičku až skrivit ten obličej, tak snad. Fenikl mám nakrajaný, takže si ještě nakrajeme to jablko. Jablko si nakrajám na velmi tenké nudličky. Samozřejmě se vyvarujeme tomu tvrdému středu. Promícháme a můžeme zaliat naším rozvarom. Salát máme hotový, takže ho necháme až do úplného závěru krásně marinovat. No a zatím, co se nám marinuje šalát, tak připravíme klasické slovenské lokše. Já už mám tady předvarené brambory. Teď ji potřebujeme rozmačkat. Úplně na kaši. Ono to dodá tým lokšom zase jako trošičku jiný rozmer. Tak, přisolíme malinko. Mám tady hladkou mouku. Já to teda robím ty lokše od oka, ale ten poměr na nějakých 5 větších brambor dáte nějakých 200 gramů hladké mouky. Je potřeba počítat s tím, že to cesto bude trošičku viac lepivé. Je právě lepší tam nedávat úplně moc mouky, abyste z toho nemali nakonec moučné placky, ale opravdu bramborové lokče. Takže to cesto mám krásně zpracované, krásně drží tvar a můžeme si ho rovno vyválat. Ty lokše by mali být úplně čo nejtenší. Klidně si pomůžte nějakým hrnkem nebo skleničkou, když nemáte přímo nějaké vykrajovátka. A ten tvar už nechám na vás. Mně se líbí, když jsou takové maličké placky. Připravíme pánev. A na suchu pánev dáme ty naše lokše. No a zatím, co se budu péct, tak si v rendlíku rozpustím maslo. Jednak, aby byly vláčné, ale taky samozřejmě maslo je nositel chuti. Lokše jsou hotové, takže vytáhnout a okamžitě musíme potírat tím maslom, aby nám nestvrdly a zostaly krásně vláčné. A z jedné, a z druhé strany. Tak to jsou lokše hotové. No a já už se připravím na tu kachnu. Mám tady kachní prso, které si nejprve očistíme. Tak jak už je známo, tak určitě vyberajte maso, které je kvalitné. A hlavně, kde opravdu větě, kde to zvěra běhalo a žilo. Protože jenom tak zaručíte, že i ten výsledný pokrm potom bude tak speciální jako právě to maso. A teď je velmi důležité, že jsme tu kůži nařezali. Budeme narezávat iba tu kožu, tak aby jsme nenarezali to maso. No hlavně to narezaně té kože nám zaručí to, že ta kůže se bude krásně jednolitě opékat a vo výsledku bude nádherně křupovat. Pořádně osolíme a tu sůl můžeme ještě takhle do toho masa masírovat. A vždycky začínáme to kachní prso péct kůži dolů. Podíváme se, jestli už je ta kůže opečená. Teď tam přihodíme rozmarin, dáme tam takhle celý česnek a máslo. A tímto podlivaním dostanete samozřejmě ještě další chuť do té kachny. Vidíte, jak se začne měnit ta kůže a chytí ještě mnohem zlatavější barvu. Prso vytáhneme a dáme ještě do trouby na nějakých 5 minut. No a aby jsme tu kachnu mali čím polít, tak mám tady redukci z kachního vývaru, sojové omáčky a balsamikového octa. No a teraz budeme tak 5 minut čekat, tím se všechny ty šťávy ty kachně spojí. Já si tu kachnu nakrajám na takové tenšie plátky, ale krásně vidíte, jak je růžová. Vlastně takto by mala být ta kachna upečená. Ale je to pecka. Tak jdeme servírovat. Bramborové lokše s kachním prsem a k tomu extra chmelena. Tak dobrou chuť a na zdraví.